Dobře, tak to je teda ta hygiena. Jídlo? Jedlo je tam rýža s rýžou většinou. Rýže s rýží, jo. No, alebo rýža s hrachom, alebo rýža s fazulou. No to je teda ráno, v poledne ano, a večer? Ano, tam v podstatě to jedno jedlo máte aj na raňajky, aj na oběd, aj na večeru. Aj prvý deň, aj tretí deň, aj čtvrtý deň, aj piatý deň. No tak se tam ten život zjednoduší. Mytí odpadlo, jídlo je jedno. Ano, máte tam strašně veľa času. Ono sa aj hovorí vlastně v Afrike, že jediné, čo v Afrike máte, je čas. Jo, toho tam je dostatek. Strašně veľa. A mobilní telefon, to se dá použít? Ano, to jsme mali mobilní telefon. Tam si kúpite SIM kartu, jo. Ale někdy trvá i 3 dny, kým vám ji zprovoznia. No, ale pak už to funguje, jakože můžete no, volat. No, potom to celkom funguje. My jsme například vždycky chodili do města, zobrali jsme si ty foťáky, telefony, kabely a podobně a seděli jsme, já nevím, možná i 5 hodin na pive, aby se nám to všechno nabilo. Jo. A potom jsme si zobrali zase vlastně motorkára a šli jsme naspäť. Čili vy jste si jeli za elektřinou, ano, jako? Ano. A no dobře, ale tak tam taky potřebují nějaký zdroj energie v tom sirotčinci, ne? Slunko je tam zdroj energie. Jo, jako solární? No, ano. Priamo vlastně budova sirotčince mají tam aj solárnu energiu. Jo. Která je samozřejmě taká trošku pomalejší a s tím africkým systémem, ale keď je úplně nejhorší, tak tu elektriku dokážu využít. Ale samozřejmě si ju šetria až na nějaké vlastně nutné věci. Když je potřeba. Mm-hmm. A televize nebo něco takového? Děti tam mali takovou maličku televiziu a raz jsme viděli, že jim tam pustili nějaký čínský film, tam je totiž všetko z Číny, to je na tom úplně strašné, ale tam v podstatě, jak jdete na trh v nějakom městě, tak už velmi těžko najdete vlastně typické, africké domorodé umění, pokud to nie je turistické, ale vlastně všetko je tam dovoz Čína, prostě je tam strašně veľa plastu. A tím, že například nikto nevysvětlil Afričanům, co ten plast způsobuje, tak oni například vůbec nemají smetné koše. Takže on například, já nevím, dopije nějaký čaj alebo něco a tak to hodí za seba a jde ďalej. No tak to jsme tu mývali taky, ale už je to pryč. No my už jsme strašně daleko, my už to máme triedené. Já myslím, že jsme na tom výborně. A vy jste asi ta, co třídí, že jo? Vďaka manželovi triedím. Jo, jako bez něj byste netřídil? V tom jsem byla taká, přiznám se, že jsem to trošku flákala. A keď se snažím žít vlastně, co se týká nějakých produktů ekologicky, tak samozřejmě ani teraz nejsem 100%, ale byla jsem taká trošku lenivá to vlastně vynášať až za roh a tak. Ale vďaka manželovi triedíme. Je vidět, že vás to uspokojuje, že manžel přišel s pořádným tříděním. No, je to super, lebo máme pořádok taky. Jo, doma máte ve odpadcích ano, pořádek. Ano, ano. Mm-hmm. Takže když například chcete něco najít, tak víte, či je to buď papír, plást, alebo... A vy se hrabete ve odpadcích doma? Tak někdy tam vyhodíte něco, co jste nechcela vyhodit. Jo, ale vy budete asi taková celá, vy budete hodně asi přírodně orientovaná, ne? Snažím se inklinovat k přírodě, ale hovorím, že jsem 100%, tak no, 100% to nejde, to byste musela odjít do přírody úplně jako. My aj ty zvířatka máme rádi, rastlinky a tak. A porod to jste dělala už tou moderní metodou nějakou, nebo jak se rodilo ve středověku, nebo něco takového? Ne, já jsem to robila tak na poli. To, že jsou ty ženy, co chtějí rodit do sudu, nebo já nevím, jak ne, to je. Ne, to jsem nechcela. Ne, nebo já to jenom potřebujem doktorou, myslím si, že jsou velmi důležitý. Čili normálně jste si nechala, jak si tak... Nechala jsem si poradit od odborníků. Samozřejmě já jsem prenášala, takže jsem zkoušela různé alternativní metody, aby jsem už konečně porodila, protože to bylo strašně dlhé a už jsem skoro nemala plodovou vodu. Ale těžko povedať, či mi něco pomohlo, alebo nepomohlo. No a rodila jste jaksi klasický porod? Nazvala bych to, protože oni všetci řeči, je to... Rodila jsem prirodzenou cestou, takže víte ako. Ale... No, takhle. Já jsem se teď naopak chtěl zeptat, co je nepřirozená cesta. Neprirozený porod je v podstatě cisárský rez. Ale potom ještě se vlastně, ono se totiž používá, prirozený porod som nemala, protože prirozený porod je bez akýchkoliv medikamentů. Jo. Takže to je vlastně o samotě někde a najednou to je úplně, že si dáte nějaký čaj, porodíte velmi hladko a máte dítě a všechno je v pořádku. A když ne, tak se vykřičíte sama někde, pomoc, ale... Ano, já jsem potřebovala pomoc doktorů, takže jsem musela vlastně mít i nějaké léky, aby se to nějakým způsobem podarilo tou přirozenou cestou. A čo úplně chválím a všetkým doporučujem je rajský plyn. To je úplná nádhera. Zostanu vám iba krásné vzpomínky. Ne, to je dobrý, no, tak to je poměrně starý vynález a rajský plyn bych dával i u zubaře všude. A já? No, člověku je dobře, ne?
Fantasticky. Jo. A prosím vás, takhle, když jedete na dovolenou teďko s tím miminkem, tak jak to máte? Máte ho v košíku s ovocem, nebo máte normálně kočárek? A ještě moderní. Jsme neboli na dovolenky, zatím jsme doma a občas si tak odskočíme. Najdělali jsme byli v Bratislave. No ale jestli máte jaksi ten koncept toho dítěte, ty výchovy a ty péče, normální, moderní, nebo je to ten návrat takovej ten, že je někde v jesličkách a ve slámě a tak? Máme doma prutěný košík. Máte připravený, jo, jo. No my ho normálně jakože aj používáme, protože je taky prenosný po bytě, to je velmi praktické. Ano, ano. Ale žiaden koncept nemáme, tak ne, aký, ne. Aký existuje koncept na rodičovství? Ne, jsou takový ty matky, co nesnesou vůbec ty moderní způsoby a chtějí, aby to dítě bylo... Jako... Ako nemáme elektronickou chůvu například, to mi přijde strašná blbost. Proč? No, proto nemáme ani dětský pokojíček například pro dítě, lebo to mi přijde tiež strašná blbost v tak malom veku. No, lebo, no tak bude. Lebo si zoberte, že vlastně ty rodičia krásně vyzdobia vlastně ten dětský pokojíček, která tam dají to maličké novorodeniatko, zatvorí dvere, zapnou elektronickou chůvu a jdu vedla a čakají. To mi přijde jakože úplně mimo. Tak keď mám no dieťa, proč? Tak, no tak se koukaj na to... ten monitorek a říkaj, podívej, jak dadá. No, no práve. Jak se tam vyvaluje, no. Tak my se snažíme s tím dieťaťom vlastně byť. No tak teď jo, samozřejmě, no, ale tak ono postupně, až bude větší, ono samo bude chtít pokojíček, že jo? No potom ano, no. Ale teraz to nepotrebujeme. No teď ne, no tak když moje... pár týdnů, tak samozřejmě, tak no. Je nemohoucí. Takže co se týká toho konceptu, tak nějak uvidíme. Ne, ale to je jasný, že vy nejste proti tomu modernímu, jenom... Ani proti alternativnímu. Já vlastně nejsem proti ničomu. Nejste. Mm-mm. No a druhá věc je, jak to máte pracovně, tak kdy si plánujete, že budete zase moc pracovat? No tak plánuju, no tak... Neplánujem, tak uvidíme. No dneska to jde skoro hned, že jo? Dneska v podstatě už ta výbava pro ty malé děti a kojence taková, se dá hned letět letadlem, že jo? Tak všechno se dá, ale... V... Tam kojí letušky během toho, nebo jak to je? No tak dneska to kojení na verejnosti je také jako populárné, ale já bych doporučovala si dát aspoň tu plienku, keď koja. To mi přijde také, že to ono nemusíme to... úplně jakože vydávat. Je, tam je blbej ten moment, než zjistíte, že kojí ta žena, no. A pro vás je to nepříjemné jako pro mužou? Já neviděl to leta teda. Aha. Jakože pro mě samotnou například je nepříjemné, keď vidím ženu, která si vlastně dá vonku prsník a začne kojit dieťa. Podle mě aj na verejnosti by sme mali udržovat taky trošku respekt alebo intimitu, protože si myslím, že je fajn si dát, já nevím, plienku alebo sa otočit. To jo, ale to padá všechno tohle. Ako padá? Myslíte, no tak dneska máte už sex jako tělocvik vlastně. No ale to neznamená, že keď to tak mají ostatní lidé, že to tak musí mať aj já. No to, to neznamená, ne, ale že se to takže tak to je jako... jejich problém. Ne, že se to tak posunuje. Já dneska koukal zrovna v novinách, tam byla fotka a bylo napsáno polohy, při kterých zhubnete. A já myslím, že to je nějaká dieta a to byl sex. No, takže jako ty vaše starosti s kojením... Ale tam naopak... se těž polohy, pozor. Ne, a když byste k tomu ještě pustila hudbu někde venku, že byste měla nějakou bedničku a pustila k tomu, tak to lidi ocenějí, že to je takový lirický, romantický. Ještě jim jako uděláte takový příjemný představení. Ale já to divadlo moc nerobím. A to nemyslíte, že takové hudební kojení, jako... Ne, je to můj styl. To takový performance jenom na ulici. To je skoro pro jiné matky. Jo? Mm-hmm. No tak to je krásný, protože když se takhle těšíte na další, tak se dá předpokládat, že se to povede, že jo? No, doufám, verím v to, nic jiného mě ostává. No a s tou prací, tak že jo, ženy pak řeší, kdy se můžou vrátit, kdy ne, aby to dítě nevošidili a zase by, jak si drželi svoji pozici nějakou pracovní. Hmm. Máte to nějak vy promyšlený? Tak nemám to, tak já mám to šťastie, že pracujem jako herečka, že natáčam. Prostě nie je to klasické povolanie. V tomto povolaní si strašne veľa vecí môžem prispôsobiť, čo je vlastne úžasné. Takže ja to plánujem tak, že pokiaľ to bude možné, tak by som chcela, aby so mnou na natáčení bolo aj dieťa, prípadne manžel. A tým pádom budeme stále spolu a dá sa, ja neviem, tak teraz kojím, ja neviem, každé 3 hodiny. Kojíme? Kojím. No, kojím každé 3 hodiny, takže za tie 3 hodiny, to môžem natočiť aj 5 obrazov. Potom si zase nakojím a potom zase niečo natočím. Potom zbalíme veci a ideme domov a je to v pohode, zarobené peniaze a sme si to spokojní. Je to takový východňarský koncept, jako. Ano, to bylo krásný, jo. A přitom ty seš vystudovaný architekt, že jo? Ano.
Ale divadlo taky spíš jako u profesora Svobody, takže už jo, tam je... scenograficko-architektonický. Ano. No a tak ty děláš všechno, že tady takových lidí moc není. Operu, muzikál, i činohru? Ano. A když jsi měl teda s bráchou křeč, že jo? Ano, no my máme pořád, oficiálně jsme se nerozpustili. Nerozpustili, takže, křeč žije pořád. Já věřím, my si říkáme, že až budeme starý, tak jako ještě uděláme takový jako best of a nedávno jsme si řekli, že vlastně už starý jsme, takže aby jsme to neprošli. No, toho času už moc není, no, tak jako já jsem rád, že ten pořad je barevný, protože já třeba na černobílých fotkách už vlastně nejsem moc vidět. Jo. Musí se dát velký kontrast. No, ano, kontrast. Já jsem myslel přeliv, ne, to jsem nedělal, ale prostě... No, ale na druhou stranu, já musím říct, já mám na Šimonovi rád, že on je vždycky takový jaksi avantgardní, má takový roupy, ke kterým mám blízko, věci jaksi modernizovat, adaptovat. A s tím jsou ty rizika, ona pak část vždycky lidí je pobouřená, že jo, a popustná. Dostaneme vždycky po zásluze od kritiků. A... No, zejména teda u opery a tam, viď, tam, no. je to... Teď jsme dělali Orfea a to jsme teda dostali. Jo, a co jste provedli? Jo, počkej, vy jste udělali Orfea jako v Bruselu, ne? Ne, my jsme udělali, to je opereta, Jacques Offenbach, všechno, jak má být, no. Prostě zpěváci zpívali, jak měli, všechno dobrý, Ivan Kusněr z špičky, Jan Chalupecký dirigent, všechno krásný. Akorát, že Státní opera má trošku problém s tím, že hraje v Karlíně a moc se vlastně trošku to tají, takže tam vlastně jako lidi moc nechodí, což mě mrzí, ale a hraje se to hrozně málo, ale my jsme to přenesli vlastně, což je ale vlastně podle toho původního, to je vcelku nic proti tomu, přenesli jsme to do Evropského parlamentu, pravda, trošku jsme tam smontovali i tu naši vládu a tak jsme to tak jako... Jste si dali Offenbacha trošku se současností? A já myslím, že on by s tím souhlasil, na rozdíl od našich kritiků teda. No, ale ty se zhrudí, no tak oni to jsou ty kritici opery, ne? No, ty na tohle nejsou. Ale zpívali to operní pěvci, takže to bylo jako všechno v pořádku. No a to trošku... Ale vřele doporučuji, jo, to... No ale předtím, že jo, dělal si koncert Lucie Bílý, paní Peckový, ano. Tak ty jako nemáš pocit, že jako to vyžíráš i jiným trošku? Nejsem si vědom toho, že by třeba bylo nějaké pozvání a já bych tam ty ostatní odstrkoval, bych se tam dostal. Zavolali vždycky nám a my jsme řekli, to je zajímavý, na to se těšíme, no. Rádi do toho jdeme. Takhle to probíhalo. A Michal to spíš organizuje, viď? Jako když Michal je ten zodpovědnější z nás. Já, třeba má, on má také nápady, já mám také nápady, ale on to vždycky musí dotáhnout prostě do konce. Postavit to na nohy a dotáhnout to do konce. No, ale tak taky to zvládneš sám, jak jsem viděl, ale... Ano, ale že potkali jsme se prostě v divadle, které má tu zázemí, ten řád. Jako tak, takže úplně sám, jako... Ne, pak já potřebuji kolegy. V Šangaji, nebo kde jste dělali? Ano, v Šangaji jsme dělali Národní den pro Expo. No. Já jako, jak jsem studoval u toho Svobody, tak on dělal Brusel, že jo, a tak to. Ano, takže já jsem si říkal, že budu dělat tyhle ty jako mezinárodní výstavy. Akorát jsem se k tomu dostal v době, kdy už sám považuji ty mezinárodní výstavy za takový jako už přežitek. Relik. Protože v dnešní době internetu a tak mě to přijde trošku jako zbytek. No, my s bratrem, když děláme právě ve Varech ty zahajovací a zakončovací ceremoniály, tak termál je skvělý prostor, ale je mělký, hrozně mělký, tam není žádný zázemí. Hloubka. Takže my všechno musíme dělat jako placatě na vejšku, to je právě to provaziště. No a takový věci by se tam dali dělat, to se v Praze vůbec nedělá. Jsou skvělý činohry, výborný opery, operety a blablabla, muzikály třeba, jo, ale takový jako vizuální show, ne jako, že... No tak na vizuální show je potřeba ten prostor. A teď budeš dělat zase v Kalichu her, nebo co, viď? Ano. Jo. A ty do toho teda v tom rytmu pořád pokračuješ, to je jako jedna věc za druhou, Šimon. No, nebylo tomu tak, já měl před 4 lety krizi, jo. Já jsem doma. Jakoby jsem se nudil, nikdo nezavolal. To si mohli zavolat, hele. No jo, ale my jsme se neznali, tak... Ale ty jsi taky takový přírodní, ty zase rád jezdíš... Taky. Já, jak jste vyprávila o tom prachu, a tak to vím, ale přiznám se, že takovou jako službu charitativní, já to věřím člověku v tísni, to pravidelně sponzoruji, ale nikam nejezdím, jenom jako turista, snažím se tak jako nepřekážet a nezanášet. Či třídíš odpad? Třídím. Jo. Jako kdybych
mohl a víc tomu rozuměl, tak bych si založil firmu na třídění odpadu. Mě to hrozně baví. Ty bys si založil firmu na třídění odpadu? Já mám, možná to je zvláštně, mě baví pořádek, já třeba mě baví i uklízet, takže... No pořádek to chápu, to uděláš tak, že to všechno vyhážeš, ale... No to právě, já jsem zase konzervativní a trošku sentimentální, takže mám problém. No, ale konzervativní je netřídit. To bych úplně nesouhlasil. No a kdo třídil? No, to není jako v tom historickém smyslu, ale konzervativní je já jsem jako takový pořádku jako milovnej, ne? No hajzlu, ať to je no něco. Jo, to já taky mám někdy rád ty velký gesta. No a pak přijde někdo, kdo ať to protřídí. Jo? Jo, ale to jsou odborníci. Já jsem slyšel v rádiu, jak právě ty lidi na těch skládkách třídí a ví přesně, co ten kelímek z jakýho plastu je, že ten by vlastně měl patřit sem a ne sem, jak ho tam lidi dávají. No já jsem si říkal, no proč ty firmy to tam nenapíšou? Toto je A, toto je B, toto je C, že jo? Ale my koupíme jogurt, já už na to sám nevidím, no promiň, co to vlastně... ale oni to napíšou na to. Jo, ty se díváš, ale... co tam je napsáno? No právě, jako, to já potřebuji takový litery už, že to už... No ne, ale pardon. Normálně bys to vzal a vyhodil. No. Teď přijdeš k tomu, teď nejdřív si čteš, co kam patří, papír, nůžky, kámen. Ne, to musí, to nesmí, ne, a... to nesmí zabírat čas, to musí být rychlý. To pak si řekneš, prostě, ale víčko je plastový, takže tohle lžička je dřevěná, no, dřevo je... tu není, můžu to dát do papíru. A... To je to dilema, jestli to víčko odendavat, jestli ten klímek made, jestli to zase není neekologický spotřebovávat tu vodu, to jsou nekonečné diskuze. No, ale pak ale byl to... jsem na přednášce a tam ten člověk říká, záleží na tom, třeba jestli chodit jako s igelitovou taškou na nákup nebo s papírovou. Že, jako... No mně se zdá papírová jako lepší. Ale výroba tý papírový spotřebuje daleko víc vody než ta igelitová a s igelitovou můžeš chodit stokrát. Já mám s sebou batohu. Ale tak jako já nemůžu sledovat, kolik vody se spotřebovalo na tuhle tašku, protože by mě někdo mohl říct, ty prase, ty máš čepici, ale kdyby to... kolik na to je potřeba vody. A kdyby to na té tašce bylo napsané, tak by aspoň jsme věděli. Že by bylo na tašce, kolik je potřeba. Já vím, že to není moc atraktivní, no, ale to prostě... No je to divný, hele, a ne, je to další já mám stresing. Spoustu divných nápadů, no. No ne, ale je to další stresing, že si říkáš, tahle taška, to je úplný jezero a teď já do toho budu házet bordel jenom. No, jo, a já bych ji pak nebyl schopný vyhodit, že jo, a čekal, že zase poteče. Ale mně to přijde trošku na hlavu, protože člověk mě přijde dává ohromnou péči něčemu, dřív udělal to a šel. No jo, ale jako v té Africe, oni opravdu neví, co s těma odpadkama, protože oni byli zvyklí to jíst ze stromu rovnou do pusy, žádnej obal. Bez obalu, že? To jsou taky takový prodejny. No prostě my máme hroznýho obalu. No, no máme, no ale tak patří to moderní civilizaci, ani ono se to, oni vymyslejí obaly, že se ti sám rozpustí, to uvidíš. Hele, já mám rád sladký. Koupil jsem si prostě... To jsem si všiml, ty rád sladký. Koupil jsem si tu Marlenku, nebo jak se to jmenuje, prostě bylo to takováhle krabice, jsem si říkal, že to bude prýma. A já jsem to otevřel, z toho jsem vyndal jinou krabici, ta byla v igelitu, tam to byly ve dvou patrech, než jsem se k tomu bonbonu dostal. Já to celý rozerval. Jo. Ale pak, když jsem se koukal, kolik toho obalu tam je, no, tak mi trošku to zhořkuje. No to je ještě dobrý, to je to, jak si koupíš baterky nebo něco a začne to, víš co, no, a to já nejde ten plast vyndat. Chci hodit do plastu a papír tam a ono se to nedá. Ne, a to musíš prostě. Nůžky a no, i ty nůžky, jauá, to je tuhý, že jo, pak to rozlomíš, ta baterka vylítne, že a tobě zůstane ten hnusný obal, takovejhle obal. Většinou ty nový v tom, jak vyletí, tak se spojí s těma starýma, co už jsem vyndal a nevím, která, no, která to byla. Ta no, to je právě. A pak je teď hit, jako je na ty kufry na letišti, tak balej zboží taky, že ti přijde balíček a je úplně... Teď já nožem, ty hajzle, a o to nejde. To nejde. Tak vezmu zubatej na ně. A on má další vrstvu. No právě, no. No a to je půl dne, a on jo. Já jsem to teď dotáhl do té míry, že samozřejmě prosím, aby mě nedávali, třeba když se právě zajdu do pekárny nebo tak, říkám, vůbec mi to nedávejte do toho sáčku, hned to vyhodím, hned to s ním, že jo. Ale mě prostě nechci vůbec ty obaly a dokonce si beru i ty mikrotenové sáčky do obchodu, protože si tam zase dám to pečivo do těch svých, proč bych... Do svých, jo. Ale to starší lidi dělají, víš, tohle.
Máš pravdu, že jsem měl dědu, který... No já to pamatuju. No, na papírový sáčky si tuškou psal IA, IB, podle toho, jestli už měl natržený rok, nebo tak. No já vím, no. To no já si pamatuju, jak si nosili svoje tašky a říkali v krámě, do ní, paní. A ona jí dávala rohlíky do toho, protože paní si přinesla svoji tašku, ale... Jo, jsem věrnej, ale nejím jenom jako dorty a takový věc. Ne, ne? Já jsem tě neviděl nic jiného než dorty. A já furt jim saláty takový. Jako, to si dělám teda, no. No. Já nic jiného neumím, já bohužel neumím vařit teda vůbec, no. No to já taky ne. No vím, no. Ale já mám takovej grill mazanej. Jo, já nemám nic, já mám pánev a tam všechno hážu. A... Já mám grill a tam to hážu. Jo, tak... no. Ale on má světla, takže já vypadám jako primář, když na tom hařím. Ne, mě tam moje pánev občas chytne, tak to... Ne, on bliká, pípá. Jo. Pípá, píp, píp. A já ho slyším a říkám si, aha, tak to je medium. Uh-huh. A pak zase říkám, well done, a jdu tam. A mám takový pocit, že nejsem nějaký trotl řadový, jako víš, že jsem primář, že mám technologii. Jako, ale nebaví mě to. Baví tě to vaření? Nebaví mě. No, říkám, já nevařím. Nevaříš. Musí to trvat 5 minut maximálně. A jako máš takový to, no. A já mám i takový to... A musí to být na vidličku. Jo. No, že já většinou u toho pracuju, takže... A pak jim v klidu a dlouho, když u toho pracuju. A když jenom jim, tak spěchám, že mi to přijde jako ztráta času. Takže máme takovou spíš, která má zámek, který se musí pomalinku otevírat, protože to je slyšet v celém bytě. Takže je jasný, že někdo, že někdo tam jde mlsat. No. Žaduje. No, ale druhá věc je, tak ty seš takhle zapřažený, říkáš, že jsi měla teďko to jde jedno za druhé. Ano, teď jo. Že jo. A skvělý věci. No, všeho se těším. Ale druhá pravda je, že ty máš takovou dispozici, kterou tady moc lidí nemá. Umět kombinovat to výtvarný s tím divadelním, takže jsi se vypracoval na takovou exkluzivní pozici, takže no, brzy si budeš moct říct si o tu scénu. Velkou. To by ještě musíš říct komu teda. No, to... no tady jsme to řekli, teď počkáme na reakce. Dobře, no, dobře. No. Dobře. Tak... Až se ozvou, tak to zpracujeme a vyhlásíme vítěze. Kdo ti to bude moc postavit. Byl bych rád, no, byl bych rád. No a tak, aby jsme udělali něco světového. To uděláme určitě, já nedělám jiný než světový věc. Já by? No, akorát ve světě o tom ještě neví, ale... ale... To nevadí, a co Michal? No, já to beru jako, že to děláme společně, že právě ve Varech vždycky za náma přišli někdo z New Yorku a tohle to říkali jako, vy byste měli dělat pro nás ty Oscary a my jsme říkali, jo, to bychom rádi a tohle. No a když se to opakovalo tak 5-6 let, tak už jsme si říkali, jasně, jo. Ale my jsme rádi za to, že to tam můžeme dělat, protože na Oscarech se nic takového pořádného nedělá. Ne? Nedělá, no, to je pravda. V Cannes, tam mají tu palmu takhle. No, tak. A druhá věc je, tak on je to nápor a pracovní, tak jsou někdy hádky taky, ne, s brachou. S bratrem? Nejsou, on má právo veta a když je tvůrčí diskuze, tak pak on rozhodne a já se podřídím. Jo. No tak je to daný. On je starší, že jo? Ano, a zodpovědnější. To znám, no někdy je to nesnesitelný ty starší bratři, ale jsou starší. A oni jsou někdy nesnesitelný ty mladší, takže. To je... Taky. No, to já vím moc dobře. Určitě. Já jsem viděl, že vy jim říkáte, píšete mi často. No já jsem právě viděla, že když se vkládají tenhle pořad jako na YouTube, tak jsou zakázaný komentáře, jsem si všimla. No. To je takový, že člověk nevidí tu zpětnou vazbu, jako by mě to tak jako nervovalo, že nevím, co ty lidi na to. Já vím, co na to. Jo? Tak dobrý. To jako... Já bych vám nepřál vidět, co by se tam objevilo, kdyby jsme to otevřeli. Mm-hmm. Bylo tam napsáno Shopaholic Nicole, co tam začne se pod tím objevovat. Jo. Tak jo. A protože já tady mám hosty, tak já si nemůžu dovolit, aby někdo pomlouval nebo urážel. A mě taky ne. Protože já tady mám hosty. Ale to byste koukala, to možná to i zažijete, to uvidíte. Když se tam přiřítí ta pravá, ne, to já samozřejmě sorta, taky tak... zažívám, že jo, no? Hejty a takovýhle srandy. No, ale tak druhá věc je, já nemám, proč bych si je čet. Mm-hmm. Já si myslím, že to se pozná jinde, jestli se to lidem líbí nebo ne. Jo. No a to jejich mudrování mě nezajímá. Ale, okay. Ale vy to máte dobrý, to jsou příznivci, že jo? Mm-hmm. No, tak občas tam taky zabloudí někdo. Taky jo. No, občas tam někdo. A co s tím uděláte? No tak záleží, no, tak když je to nějaký jako vyloženě hejt, jakože zlej, no. Jako zprostej, tak no. To asi smažu. No a když je to něco jako konstruktivně, tak jako s těma lidma diskutuju, no.
Já vím, ale teďko, víte, co je problém? Tam je takhle to, rámeček toho videa, no. Tam bude napsáno Nikola Čechová a hned pod tím je vidět už ta urážka nebo ta sprostota, když je to v tom komentáři. Hned pod tím je to vidět. No to je takový trik, že si můžete pod to dát svůj komentář a připnete ho, že bude jako nejvíc ze všech, takže to neuvidíte. Já ho vypnu nebo je od něj pokoj. Dobře, tak jo. Pokaždé máme svůj systém. No, ať si doma komentuje sebe, jo, natočí jo. se a pak si napíše Jindro, seš fantastický. No tak jo. No, ne, tak je to taková věc volby, no, ale tak vy děláte. Tohle přitom děláte, když cestujete taky, že jo? Teď je to teprv jako super bandy. No vy tam máte zase ty vlásky takhle, že jo? Jo, já. No jasný, vy, no. Já už moc ne. No. Ale my na něj hodně svítíme, aby byl vidět. Jo, no, ale... Je to trošku zápřah, ne? Tak teďko, když ještě moderujete a teďko třeba ráno chcete točit, nebo děláte to ráno, nebo kdy to tak byl den, že jo? Jako jak je nálada, no. Jak je nálada. Ráno, večer. No ale chvilku to trvá, ne? Jako dost, no. Dost, no. Děláte si na to nějakou přípravu nebo něco? Jak na jaký video, no. Některý videa beru tak jako z fleku a jo. Některý si připravuju, no. No dobře, a oni vám píšou, kdo vám píše, hlavně holky? Jako ono na začátku, že jo, ta cílová skupina byla menší, když jsem měla méně lidí, teď už je to tak hodně cílová? Vy jste si rovnou udělala cílovou skupinu? No ne, tak viděla jsem, jestli mi píše 12letý kluk nebo 30letá paní. Jste viděla? No tak no, to bude... se zase rozklikám občas, jako aby no, se podívala. Tak. No byste se podívala, no, to je jasný, to všichni tak. Rozklikáváme. No. No takže na začátku to byla menší skupina. Já mám cílovku, která se mi vůbec neozývá, no to je jedno. No. To je ten problém. Já furt rozklikávám a tam samá penze, no, tak to je jedno, ale, no, takže... Takže spíš holky, jako spíš určitě. Holky. A pak takový ty kluci, co třeba, jako se jim líbím, nebo tak no, jako se podívají. No, to si myslím, no. No, tak to je vám příjemný, ne? Jako, jak od koho asi, no. Je to no tak, ono je blbý, že nevidíte, ne? No, oni někdy posílají právě fotky. Posílají fotky, jo. No, ale blbeč si, podívejme. To ne, ale tak, jo, je to v pohodě. No, ale já jsem viděl, máte video, když jste cestovala někde, že jo? No, tak nemáte pocit, že vám to ten život tak jako zatíží tím, že to musíte dělat, nebo to je vaše radost? Jako já třeba ty vlogy ze zahraničí mám hrozně ráda, protože člověk se pak podívá jako zpětně na ty zážitky, takže mě tohle vůbec jako nevadí a naopak jako si pouštím zpětně ty své vlogy i abych si řekla, je, já jsem vlastně byla v Orlandu a super, byla sranda. No a teďko s tou písničkou, co to znamená? No tak vyšla nějaká písnička, no. Já jsem viděl kus toho, no. Tam v lese, že jo. Jsem tam chodila bosa. Já jsem viděl, jsem no. Ale umřela. Jsem si to dal bez zvuku, ale pěkný. Jo? Super. A on obrazově je to taky hezký, takže... Ne, já jsem na blegraci. Ne, tak pohodě. Jsem si naopak to pustil několikrát. Ne, jako dobrý, no, hezký. Reakce jsou pěkný a... Vidělo to hodně lidí, jsem koukal, no, jo. Až víc, než jsem čekala, no. Jo. Takový až strašidelný. Všude bude další asi, ne? Uvidíme. Uvidíme, já fakt nevím. Teď jako nevyhrožujte, jako no tak... říkám, že fakt teď nevím. No. No a co tomu říká vaše okolí? Vaše rodina nebo... No tak ty lidi? Jsou nadšený, že jo? No jo. Jo. Tak já jako zpívám odmala a vždycky naši jako, no Niky, ty už se tomu nevěnuješ a tak, takže něco vyšlo, super. Jo, mají radost. No, jo, jsou nadšený. Co, asi máte něco na té ruce nakreslený, jo? Já jsem věděla, že to, že... Ne, já jsem si dala totiž... No tak máte snad proto, aby si to někdo všimnul, ne? No teď už ne, teď už je to takým rozkladným stavu. A vypadá to, jsem si to nakreslila sama prostě doma, ale byla to jako hena. Teď už to vypadá, jsem si to nakreslila fixou, že jo? Tak já jsem se snažila takhle, co budu, pak bude pak bez ruky, tak jsem to teď vytasila, jste si všim. Net. Tak já tady sedím a nenu kresby, hele. Si říkám, holka se chce pochlubit, no tak budu dělat, že mě to zajímá, no. No jo, no. No. Už nevím, co by, tak si nechám Henu na ruku.